Problém jsme pod největší palbou dezinformací, tedy nejenom pod Rusu, ale i od pana premiéra. To jako také tady probíhá. Já jenom krátce zmíním třeba tady kauza migrace. Piráti jsou obviňováni za ti, kteří chtějí migraci. My migraci nechceme. Nechceme kvóty, nechceme tady nelegální imigranty. Naopak a to je úplná, jako jak to říct, úplně to je směšné. Pan premiér sám má máslo na hlavě. On sám, koukal jsem před 2 lety, tady byla velká kauza ilegálních imigrantů z Iránu. Tam se kupčilo z vízy a díky této vládě a i administrativně se do Evropy dostali vlastně ilegální migranti, kteří mohli být spojováni i s nějakými věcmi, které mohly být bezpečnostní riziko. A to tady vlastně neřešíme. A to, promiňte, a to za to může premiér? Jeho administrativa, úředníci, kteří byli kupčili skáka s vízami, které tady se prodávaly, k nám do Evropy se dostávají tady v tuto chvíli skáka lidé, kteří mohou být napojeni na bezpečnostní složky v Iránu, ten propojen s Talibánem. Takže člověk, který v reálu říká, že je proti migraci, nelegální, tak v reálu tady vlastně jeho nefunkčnosti jeho systému, tady nelegální migranti budou. Kolik nelegálních migrantů? 400, bylo již 400, byla ještě podobná kauza v Maroku, ta nakonec byla nějak pod kobercem zametena, ale tak potom si řekněme, jak vlastně ty rezervace fungují. Nikdo něco dělá, jeho nefungováním se dostávají nelegální migranti do Evropy a na druhou stranu potom tady obvině kohokoliv jiného, že proti vlastně tomu, aby migranti chodili do Evropy. Pane vicepremiére.